sirénu, sám přijíždí na scénu. Na tísňové volání, požární vůz uhání, tak podívej se ven, už sám se blíží, jako každý den, nás chránit míří sám jeden pán, co řídí hasičů sbor. Požárník Sam. Jednosměrka. Kvůli dnešnímu mrazivému počasí a zrádným podmínkám vás Sam naučí, jak zahřát lidi, kteří jsou v nebezpečí a mohli by umrznout. Brrr, nebezpečí umrznutí, to nezní ani trochu zábavně, pane. Venku si musíme vyzkoušet nějaké zahřívací metody. Takže mohl byste zahrát někdo starou dámu, která uvízla ve sněhu? Pane, prosím. Jistě, Same, samozřejmě. Myslím, že to zvládnu. Drahouškové, může mi někdo pomoct? Je mi velká zimička. Výborně, pane. No jo, uvařím výbornou silnou polévku, která velitelskou starou dámu pěkně zahřeje. Trevor je tady. Konečně můžeme vyrazit. Nechce se mi věřit, že konečně uvidíme jednosměrku. Je to nejlepší kapela ze všech. Brr. Všichni nastupovat a rychle, než to teplo uteče. Teď já, teď ty. Neděláme drahoty, jen ty, jen já. Jsme z jedné rodiny. Pomoc, upadla jsem. Tak, Penny, zkus ho nějak zahřát, tedy jí zahřát. Prosím, madam, tady je krásná teplá deka. Vždyť je v tom díra. Jak by to asi mohlo zahřát starou, zmrzlou dámu? Asi budeme muset najít nějakou deku, která není prožraná od moru. Nebojte se, pane, tedy milá stará dámo, mám pro vás horkou polévku, která vás zahřeje. Vždyť je úplně studená. No, asi jsem jí dlouho nechal v tom sněhu, Same. Tak jí běž zase ohřát, Elvisy. Možná bychom si mohli poslechnout moje CDčko s největšími světovými hity na úkole. A nápad, Trevore, jsme v jednosměrkovém expresu. Tak se obávám, že to klouže. Dostali jsme smík. Uvízli jsme v závěji. Budeme muset počkat na pomoc. To ne. A co bude s tím koncertem? Já vím. Ten zbytek cesty dojdeme pěšky. No to je teda skvělý nápad. Ale je to ještě daleko. A je tam vážně zima. Přesně tak. Musíme zůstat tady a čekat na pomoc. Prosím, mami. Nelíbí se mi to, Hano. Na tvém křesle by to bylo obtížné. Mám na něm přece kola do sněhu. Poslouchejte. Vím, že je zima. A vím, že je sníh. Ale jsme tak blízko toho, abychom uviděli naši nejoblíbenější hudební skupinu. A máme být v první řadě. To zvládneme, jsme silné ženy. A Trevor, my to přes tu trochu sněhu zvládneme. Mandy má pravdu, dokážeme to. No, řekla bych, že když zůstaneme všichni pohromadě... A do Newtownu to není už moc daleko. No a já bych je také ráda viděla, zvlášť Larryho. Jo, jde se. Jednosměrko, my tě uvidíme. Asi bych měl jít s nimi a ochránit je. My se nevzdáváme, my vytrváme, jdeme za svým cílem. Ten je dále, my se nevzdáváme. Tak prosím, stará dámo, zkuste si zahřát ruce. Moc horké, moje ubohé malé ručičky. Nebojte se, velitelská stará dámo, dejte si raději výbornou horkou polévku.
Horké, moc horké, moje ubohá malá pusínka. Stará dáma je nějaká mrzutá. Já vím, Elvisi, já vím. Je to o hodně dál, než jsem si myslela. Chtěla bych jít zpátky do autobusu. Já taky. Mám ruce jako rambouchy. Teď to nevzdáme. Pamatujte, jsme v první řadě. A hele, tamhle je Newtown. Rychle. Tady je zkratka. Už jsme skoro tam. Mandy, vzpomeň si na svůj výcvik z domova. Vždycky zůstat na cestě. Pojďte za mnou. Hele, Za chvíli jsme tam. Mandy! Jsem v pořádku, mami. Držím se stromu, ale nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Drž se! Zavolejte někdo požárníka sama. ano, to je mnohem lepší. Deka bez díry, polévka tak akorát, příjemná teplá kancelář. Výborně, kolegové, výborně. Mandy Fladová visí na stromě nad rochlí. Mandy Fladová visí na stromě nad roklí. Tome, budeme tě potřebovat k Newtownské silnici. Už letím. Beru si Merkura, Elvis a Penny, vy máte Venuši. Elvisi, vem svoji polévku, já vezmu ohřívadla a deky. Je tamhle dole, samé. Mandy, tady je požárník sám. Jdu tam pro tebe. Prosím, rychle, same. Spusť záchranný nosič, Tome. Spouštím. Už se déle neudržím, samé. Už nemusíš, Mandy. Mám tě. Děkuji, požárníku, samé. Mami. Mandy, jsem tak ráda, že jsi v bezpečí. Omlouvám se, ale jen jsem moc chtěla vidět jednosměrku. Je to kapela. Nejlepší kapela ze všech. A tak, tak si příště dáte v ledovém počasí lepší pozor, že ano, Mandy? To si dáme, samé. Slibuji. Ale teď už tu jednosměrku neuvidíme. Ale ještě byste to zvládli. Vážně? Ale autobus uvíznul v závěji. Neboj se, Trevore, vytáhneme ho. A já mám pro vás všechny horkou polévku na cestu na ten koncert. Zvládli jsme to. Děkujeme požárníku, samé. Rádo se stalo, Mandy. No, myslím, že mám raději zvuk tvého ukulele, Trevore. Já taky, samé. Se nevzdáváme, my vytrváme, jdeme za svým cílem, ten je v dáli. Jo. Move aside, make way for Fireman Sam, cause he's gonna save the day. Fireman Sam, cause he's brave to the core. Sam is the hero next door.